Ne, děkuji. Doktorka Jarola Klimová ti řekne, nebo vám všem, proč se žádný lékař s Hippokratovou přísahou nemůže smířit s omezením základní medicíny. Dámy a pánové, doktorka Jarola Klimová. Mám vám předat něco, co se nazývá hrdina uvnitř sebe. A chci to udělat možná tou formou, jak mě vyzval Robert, že vám tady vlastně chci představit můj další projekt, a to je moje v pořadí už třetí kniha, kterou mám v tuhletu chvíli rozepsanou a která se jmenuje Rakovina. Ne, děkuji. Proč to tady souvisí s hrdinstvím? Protože já jsem přesvědčená, že hrdinstvím může být i to, že přežijeme tam, kde jiní umírají. Že se nenecháme zabít tím, že jsme jenom slepé ovce, které poslouchají verdikty jiných lidí nad našimi životy a že můžeme jít svojí cestou, která nám zkrátka pomůže přežít. Úplně na začátku toho mého povídání jeden kratinký příběh, který je z mé terapeutické praxe. 45-letý pán, který dostal nálepku rakoviny ve dvou pražských onkologických centrech, dostal také prognózu přežití 3 měsíce. Odjel domů, aby si zařídil všechny své občanské věci a do 3 měsíců opravdu poslušně zemřel. Následná pitva prokázala, že byl zcela zdravý. Teď nejde o to, že síla myšlenky může zabíjet nebo umožnit přežití. Teď jde o to, že velice často čelíme něčemu, čemu se říká i v západní medicíně falešně pozitivní diagnostika. To znamená, že můžete dostat nálepku diagnózy, která vám v reálu vůbec nepřísluší. Ne, že by to byl úplně zlý úmysl, ale zkrátka vágní diagnostika někdy raději vám ukáže tu horší cestu, aby si případně někdo zdravý nestěžoval. Moje zkušenost je taková, že z hlediska síly myšlenky lidé často umírají především na ten verdikt, kterému uvěří. A tělo tuto víru už jenom následuje. A teď tedy telegraficky můj příběh, tak jak jsem slíbila ho sdělit a který je vlastně červenou nití té připravované knihy. Aby to bylo zde prezentovatelné, rozhodla jsem se, že ten příběh pro vás v tuto chvíli rozdělím do 5 dějství. Tedy dějství první může se nazývat bulka ve výstřihu, no a co? Toto dějství začíná v květnu 2013. Stojím na terase v práci, obklopená svými kolegy a mám pocit, že mě něco kouslo. Nahmatám si bulku. Díky tomu, že mám okolo sebe spoustu profesionálů, do hodiny mám diagnózu. Hotovou s tím, že ano, je to jakýsi útvar, který ovšem samozřejmě není maligní a dá se nějakým způsobem velmi dobře léčit. Když začínám se léčit podle svých zkušeností, podle svých terapeutických, řekněme, znalostí a dovedností, které uplatňuji téměř 20 let ve své praxi. Proces tím dál žiju, léčím se zcela samozřejmě mimo zdravotnický systém. Nic se neděje, všechno je v pořádku. Druhé dějství. Dalo by se nazvat Jarmilko, nech si udělat aspoň to sono. Toto dějství začíná přesně 20. ledna 2014. Na doporučení svých přátel jsem si nechala udělat v Mama Centru sonografii. Je 20. ledna, pondělí večer, zima, tma, prší. Po necelých 10 minutách slyším verdikt. Máte rakovinu, maligní. Už neuvidíte vaše dítě, jak si jde pro vysvědčení, říká přesvědčivě paní doktorka. Okamžitě půjdete na mamograf. Vylezu z ordinace, stojím na chodbě a říkám svému manželovi, oni mě posílají na mamograf. A protože on ví, co dělá a ví, o čem jsem přesvědčena, naprosto nekompromisně jde ke mně a říká,
okamžitě si dojdi pro věci a odjíždíme. Myslím, že právě v této chvíli mi zachránil život. Do této chvíle se začíná odvíjet poněkud divočejší dynamika příběhu a tak si začínám psát deník, abych nezapomněla všechny ty výhrušky, vyšetření, vydírání, které přicházejí mailem, pomocí SMS-ek a tak dále. Nebudu popisovat detaily, když se dočtete v mé knize. Druhé dějství končí v červnu 2014. Proč? Jsem první měsíc nelegálně naživu. Třetí dějství. Můžeme ho nazvat: paní doktorko, vy prý máte rakovinu. Aneb iluze o lékařském tajemství. Asi jsem pro onkologickou veřejnost byla poněkud zajímavá, a tak se mi stalo to, že v průběhu několika měsíců klienti, kteří ke mně přicházeli do mé ordinace s onkologickou nálepkou, přicházeli z různých ordinací, onkologických pracovišť, Ústí nad Labem, Hradec Králové, Chomutov, dvě pražské nemocnice. A z několika cest jsem se dozvěděla, že jen tak mimochodem jim lékaři ve svých ordinacích zmínili mé jméno a moji údajnou diagnózu. Jo, vy chodíte k paní doktorce Klímové? No, ta má rakovina a odmítá se léčit. Je nebezpečná. Proto je nebezpečné ji navštěvovat. Do toho přichází další klientský příběh. Klientka, 27letá, v podstatě slečna, která byla v mé terapeutické péči, se rozhodla jít cestou klasické onkologické terapie. Po 3/4 roce se vrací se slovy: paní doktorko, já jsem udělala několik špatných rozhodnutí. Potřebovala bych se k vám vrátit. Přichází 3 týdny před smrtí. Nechává zde 2letou dceru. Už se nedá nic dělat. V tuto chvíli je léto 2015. Jsem přesně rok nelegálně naživu. Čtvrté dějství může se nazývat podle mé první knihy Proč a jak psychosomatika funguje. Je září 2015 a moje kniha vychází. Prognóza z největšího distribučního nakladatelství Kosmas zní: paní doktorko, nechte toho vytisknout maximálně tak 1500 výtisků. Tohle stejně nebude nikdo číst. Kniha se začala prodávat tak rychle, že ještě před Vánocemi 2015 přeběhla Michala Vývega. Přiznám se, měla jsem zlomyslnou radost. Na jaře 2016 je prodáno prvních 10 000 výtisků, a kniha se stává v podstatě zařazena mezi bestsellery. Tak jak se dneska málo čte, tak stačí 10 000, aby kniha byl bestseller. Patrně náhodou ve stejné chvíli přichází první velký útok ze strany České onkologické společnosti na moji adresu. O tom, že dělám věci, které jsou v rozporu s klasickou západní medicínou. Je léto 2016, jsem druhý rok nelegálně naživu. Páté dějství. Můžeme ho nazvat zvoláním: a přece si tam nenechám tu jizvu. Vypravila jsem se na plastickou chirurgii a byla vlastně po té době toho léčení, kde mi prostě zbyla jakýsi defekt na kůži, takže zase budu mít krásný dekolt a tak dále. Nicméně po první konzultaci s panem doktorem plastické chirurgie ajajaj, jsem odeslána na mamologické vyšetření. No už vím, že je zlé. Je 3. leden 2019. V té době se potýkám s nějakým zánětem, který má za následek naběhlé lymfatické uzliny. No nicméně během 10 minut na ultrazvuku dostávám diagnózu. Máte metastázy v levém podpaží.
když s tím nebudete nic dělat. Do 2 měsíců to máte po celém těle. A tak tam tak ležíte na tom lůžku a říkáte si, Bože, kdyby tady ležela jiná žena, to možná zabije. No ale já už jsem zvyklá, normálně domů. Je leden 2019, jsem přesně 5 let, nelegálně naživu od prvního verdiktu. Dnes je 1. listopad 2019. Jsem navíc 10 měsíců nelegálně naživu od 2. verdiktu. A nyní epilog. Jak jsem se rozhodla? Tohle si už opravdu nemohu nechat pro sebe. Existuje mnoho zkušeností, které jsou předané a které získávám od svých klientů a mám je bohatě zprostředkované. A pak je ještě něco, co je snad možná nepředatelné, ale já věřím, že předatelné je. A to je zkušenost vlastní. A tak jsem se ji rozhodla předat. A proto moje další kniha se bude jmenovat tak, jak jsem se rozhodla odmítnout nabídku, kterou mnozí jiní neodmítají. A ta nabídka zní, rakovina? Ne, děkuji.